den. Nacházíme se v Říčanech, městské části Jašlovice, kde jsem si pro vás kousek odtud připravila rodinný dům na prodej. Dům má dispozici 3+1 a v posledních měsících prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Interiéry čekají na dokončení ve vkusu nového majitele. Velkou výhodou tohoto domu je možné rozšíření obytné plochy. Přestavbou půdy tak můžete získat bezproblémové dvougenerační bydlení. Pokud vás tato nabídka zaujala, není nic jednoduššího, než mi zavolat a domluvit si termín prohlídky. Budu se na vás těšit. Eva Davidová, Bydlení na doporučení.